nepochybne sklamanie po takomto zápase, pretože dlho ste mali šancu na víťazstvo, napokon ani jeden bod, dá sa nájsť príčina a dá sa nejako pomenovať? Tak nedá, no, prostě Trnava bylo ten gól šťastnější. Já si myslím, že dneska se nemáme za co stydět, že to bylo poctivě odmakaný a mohli jsme jí ten gól dát my, ale tam šance byly na obou stranách. Spíš už to směřovalo k nějaký remíze, no, ale ke konci dali gól, tak Trnava už jsme na to nedokázali odpovědět. Najmä v prvom polčase ste nemali nejakú výraznejšiu gólovú príležitosť, čiže bolo to dobrou obranou hrou Trnavy, alebo tým, že teda stále tá koncovka nie je podľa vašich predstav ako celého týmu? Spíš asi ta druhá strana, no, prostě ta koncovka není furt podle toho, jak bychom si představovali, ale musíme být i nohama na zemi a my tady vzdorujeme silnějším soupeřům a viděli jste i dneska, že s nimi dokážeme hrát rovnocennou partii. Zo 6 zápasov 2 prehry, obidve na domácom trávniku a 4 remízy. Je to taká ubijajúca bilancia, alebo dá sa to hodiť za hlavu a pokračovať ďalej bez väčšieho trápenia? Tak s Prešovem to byl smolný zápas, že se prohrálo, ale jinak říkám, že jsme měli sérii těžších zápasů a my jdeme od zápasu dál a teď se musíme soustředit už na Banskou Bystrici a tady tu sérii těžkých zápasů máme za sebou a myslím si, že svým způsobem musíme být pokorní a nohama na zemi, musíme být spokojení s těma bodama, co jsme získali z těchto zápasů. Dá sa teda povedať, že s troškým s istým nadsadením, že teda Banská Bystrica si to môže odniesť? Tak říkám, jdeme do dalšího zápasu s tím, že chceme naplno bodovat, uvidíme, co to přinese, no, ale rozhodně se nevzdáváme už před zápasem. Tak já si myslím, že jsme viděli perfektní fotbal v perfektní kulise na krásném stadionu, obě dvě mužstva hráli na vítězství, hráli proti sobě dvě velmi dobrý mužstva, byli dobře organizovaný. A první polčas my jsme tam měli dvě krásné střely, které golman domácích famózně chytil a soupeř nám dělal problém, tam bude velmi silný a to jsou křídelní prostory a zpětný centry do 16, takže tam samozřejmě ještě přítomní vysoký hráči Pavelkovi, tak to všechno smrdí a druhý poločas zase pokračovalo utkání nahoru dolů. Podržel nás tam, my jsme měli nějaké svoje možnosti, ale podržel nás tam brankář Raška vednou příležitostech domácích a potom vyskočil krásně gól a závěr bych řekl, že už prostě je hektické atmosféře, jsme si pohlídali a těšíme se z vítězství neoblíbeného soupeře. Bol to výborný zápas vo výbornej kulise, takto by to malo vyzerať na Slovensku. Určite by chodili ľudia a takýto futbal sa oplatí chodiť. My sme chceli vyhrať, aj keď teda jasne, že my máme taký kvalitný kadr široký ako Trnava, robili sme čo sme mohli a chlapcom nemôžeme naozaj vyčítať nič. Tam prvý polčas nás Kuciak podržal, ale druhý polčas naozaj sa hralo hore dole, výborné tempo až do poslednej minúty. Bolo to jedno gól, my sme ten gól nedali, aj keď sme mali komu bližšie ten druhý polčas. Nepadla tam ani tá Oravíková fantastická strela, ale zase vyskočil to, trafil, ale na to veľa času, tam by som radšej vytýkal. Naozaj hrali dobrú defenzívu, toľko času a priestoru, koľko mu vyskočil, tak to trafil. Spýtal možno, že Candrak, čo takto do toho myslím, či viete alebo neviete Candrak? Tak tam to bolo, nebolo to umyselné, vyskočila, aj keď teda on si viacej sledoval hráča, ako tu pani Candrak na bolo a dala to na podozorenie pasmita alebo zlomené vedra, takže neviem, určite ešte neviem. Ešte na toho Hodeka, zdalo sa, že hral viacej zozadu, to bola jeho úloha, alebo... Nie, tam mu neišlo prvý polčas, sme ho vymenili, on začínal ako záložník z pravej strany, pretože tam to riešili Oraví Matej Plotu pred zápasom. Hodeka sme dali na kraj zálohy a videli sme, že mu to tam nejde, aj bežecky, aj teda pohybovo, tak sme dali na národ, ale dneska mu to neišlo ani, takže potom je to striedanie.